Festival je už pomalu za námi a my jsme měli tu čest se seznámit s významnými hosty, jako je například Boris Masník, český trikař, který spolupracoval na filmech, jako je Warcraft, nebo seriálech Arabela se vrací. V současné době vlastně už ta klasika skoro vůbec nepoužívá, protože to už je všechno převážně, je to digitální. Říkám, teďka jsem spokojený, ta práce zase na rozdíl od těch klasických technologií vypadá teda věrohodnějíc. Taky k nám zavítal Andy Fehu, jehož film je promítán tady v Bystřici, jmenuje se Nenasytná Tiffany. Tak bylo taky velký dobrodružství, protože jsme to točili jako hodně nadšenecky. Neměli jsme moc peněz, takže jsme museli do toho investovat hodně energie vlastní. A bylo to takový jako plnění si určitýho snu, takže to bylo takový jako hezký. No. Celé rozhovory můžete zhlédnout na našich facebookových stránkách Start Film Festu. No a tímto bych se s váma chtěla rozloučit a doufám, že přijdete příště. Ahoj!